Home S10. Rukavice Involver. Pohodlně odstraňuje nečistoty z nerovných povrchů, a to díky ultratenkým štětinám hrubého vlákna, zároveň také pomůže zvládnout umýt velkou plochu naráz. Používejte rukavici Involver v mokrém stavu, pro odstranění zbytků lepenky, stop od fixy, pro péči o nábytek a jiné zašlé nečistoty. Buďte opatrní s jemnými povrchy. Nyní bude úklid rychlejší, efektivnější a šetrnější.